Hezký den, přátelé, vítám vás u sledování dalšího dílu Talk Show Fontána a v tom posledním rozhovoru s Jakubem Jeřábkem jsem avizoval, že k nám do studia dorazí také Klára Čuříková, další fitness trenérka z našeho Fitness Wellness Fontána. Kláro, ahoj, hezký den. Ahoj. Tak a já musím začít soutěží Fit s Fontánou. Ta se rozeběhla v půlce září, ty jsi její nedílnou součástí, máš na starosti také jednu svěřenkyni, takže jaký to zatím jde? No, že bych jí měla na starosti, to úplně jakoby nemůžu říct. Jasně. Paní si sama zvolila, jestli se mu bude pokračovat nebo ne. Každopádně snažila jsem si jí podat co nejvíc informací k tomu, aby dokázala správně cvičit. Co se týče soutěže, nevím upřímně, jak na tom přesně je. Mluvili jsme spolu asi před dvěma dnama. Na fitku jsme se potkali. Cvičí, trénuje, říkala, že je pro ní těžký si zvyšovat týdenní jako přidávání zátěže, aby to prostě spalovalo, hublo, jak má. Takže uvidíme, no. Podle mě to bude hodně psychický u ní dost těžký, ale držím mi palečky. To určitě bude potřebovat, nejenom držet palce, ale asi i takovou tu velkou podporu rodiny a dalších lidí, jak třeba i například v práci. Když jsi viděla všechny ty tři finalistky, tak jak bys je tak jako ohodnotila, zhodnotila a myslíš si, že to dokážou tu proměnu nejenom po dobu tří měsíců, ale že opravdu to teda změní natrvalo? No, rozhodně jim držím palce. Chci, aby to určitě zvládli, když ušli do téhle soutěže, tak by to mohlo být super. Každopádně i co se týče soutěže, tři měsíce anebo po celou dobu, tak jsem upřímně řekla klientce, pokud chce ona zhubnout teď a rychle a vyhrát, anebo pokud chce pomalu, jistě, správně, zdravě hubnout třeba rok nebo díl, jaký to bude vyhovovat, aby to bylo zdravý, příjemný pro ní. Tak říkala, že určitě by to bylo lepší tady tím stylem, takže není teď pro ní prioritou vyhrát soutěž, ale hlavně být zdravá. Význam této soutěže Fit s Fontánou, je to už třetí ročník, některým lidem oni sami si změnili ten život, ale my jsme jim trošku k tomu pomohli, co vůbec tomu říkáš, tomu nápadu samotnému? To určitě to není špatný, jako aspoň ty lidi mají takovej ten první, jako tu motivaci něco začít dělat, což ten začátek bývá nejtěžší. Kuba Jeřábek, který tady seděl posledně, říkal, že pozoruje i takovou začínající proměnu u lidí tady v Teplicích, že začínají o sebe více dbát, snaží se hubnout, pevňovat těla a podobně. Vnímáš to taky tak? Určitě. Myslím si, že celkově jako svět, že teď už to není ten svět, který se vyvíjí dál jako v těch telefonech a tak, ale spíš teď už si lidi začínají uvědomovat, že toho koukají furt a že by chtěli si něco začít zase dělat pro sebe. No. A je asi dobře, že to dorazilo i do Teplic už. Určitě. Ono to vždycky chvilku trvá, než to z těch větších měst dorazí i sem, ale nakonec to přece jenom dorazilo. Klárko, teď přímo k tobě. Ty máš řadu úspěchů, já když jsem koukal na tvůj takový životopis, tak tam je to jeden úspěch za druhým. Co ty všechno děláš? Pojď nám to prozradit, protože myslím si, že přátelé, když se podíváte na YouTube na pár videí, tak se budete divit, co tato křehká slečna dokáže vytvořit a udělat, až to rozum zůstává stát. Takže co všechno děláš? Tak momentálně soutěžím ve street workoutu, teď už je to i světová soutěž. Máme mistrovství z České republiky, mistrovství světa v Moskvě, v Rusku. A teď jsem vlastně pro tento rok druhá na mistrovství České republiky. A uvidíme teda, další rok bych chtěla být první, abych mohla jet na mistrovství světa, uvidíme, jak se zadaří. Každopádně mě to baví, práce se svým tělem, hodně řeším zdraví toho těla, jak správně použít svaly. Druhá si byla, tedy, co chybělo k tomu zlatu? No, jelikož jsem měla antibiotika, tak asi plná síla, no. Co při tom workoutu venku, co tam rozhoduje, jako zkus to popsat úplnému laikovi, co se tam všechno dělá? Je to hodně psychicky založený, aspoň myslím si to teda, já to tak mám, ano. Že nebýt toho, co opravdu chci v hlavě, tak nedokážu své tělo použít a vytrénovat tak, jak potřebuju. Je to hodně náročný sport, jako každý sport není to úplně zdravé, to si budeme povídat, nejzdravější sport by byla asi kombinace street workoutu a vzpírání, protože jako u street workoutu se většinou drží ramena vepředu, vzpírání se to tupe do zádu, takže kvůli mobilitě určitě. No, ale žiju tím a baví mě na tom ta síla, střed těla hodně důležité, ramena.
Takže rozhodně raději cvičíš venku, nežli někdy zavřená ve fitku. Určitě. Jsi načet svém vzduchu, že v létě se opálí, že v zimě trošku přimrzneš. Mimochodem, teď mě tak napadlo, když venku mrzne, známá to scénka z filmu Obecná škola, kdy nedávejte tam ty jazyky. Stalo se někdy, že jsi někde přimrzla? Ne. Ne. Jiný co, tak jsem zmokla. Jo, jo. Bylo ještě, to jsem byla hodně aktivní, že jsem chodila na workout tehdy se skupinou kamarádů s klukama. Jsme šli cvičit, začalo trošku poprchávat, nevadí, jeli jsme dál. Prostě. To bylo super. Tak to je úžasné. Když si ale přeci jenom si zavřená pod střechou ve fitku, hodně navštěvuješ právě naše fitko, Fitness Fontána. Jak bys to fitko vůbec hodnotila? Ono se o něm hodně říká, že je hodně dobré. Samozřejmě laik, který o něm nic neví, si řekne, no jo, fitko. Dobře, mají tam činky, pár nějakých strojů, ale ono opravdu není to jen tak obyčejné fitko, ale je výborně vybavené. Jo, přesně. To bych řekla i já za sebe, že máte tam hodně možností. Je tam konstrukce, to třeba vyhovuje hodně mě, pokud ty lidi mají dělat funkce se svým tělem, chtějí udělat chyb, krásné podmínky pro to tam udělat chyb. Co bych tam možná tak jedině já přidala, tak nějakou nižší hrazdu. Dá se to tam udělat i z kruhu a z osy, ale kvůli začátečníkům a jako techniky přítahu postupně, pomalu, tak to je jediné, okolo si bych tam přidala za mě, jako co se týče tady v tom odvětví, jinak super to tam je vybavené. Jak širokou klientelu tady máš? Tak vlastně mám jednu holčičku. Teď přesně nevím, kolik je, asi 12 let, trénuje cheerleading. Práce s ním mě hodně baví, naplňuje. Je teď docela, jak má ty svoje tréninky nechci úplně říct přesně s kým, tak má trošičku natažený kolena, není to dobrý, co se týče stability, bolí ty kolena, kyčle už v tomhle věku, takže se to snažíme dávat dohromady. Posilit střed těla, co se týče stojek, taky učíme stojky. Takže takhle malou holčičku mám, potom mám jednoho kluka, chlapa, je mu asi tak 26, ten se věnuje právě tady těm funkcím tělo, chce použít svoje tělo, chce to umět správně, co se týče techniky i věci s cvičení se stroji, taky, takže se mě to taky hodně baví, a pak třeba i maminky, takže taky víceméně použití těla, správně použít střed těla, naučit se to vnímat, naučit se vnímat svoje tělo. Zdravý ramen. Co by si doporučila člověku, který se teď třeba na nás dívá a řekne si, jo, mámo, něco se sebou udělám, si řekne doma, boukne do stolu, rozklepe se mu pivní třeba břuch a řekne si, vážím 120, hele, za půl roku tam bude 70, jak vyšitejch a budu jak Arnold Schwarzenegger. Ono to tak samozřejmě nejde. Nicméně, co by ten člověk, třeba podle tebe, i takovejhle třeba případ, co by měl dělat? Tak pokud by neměl finance na trenéra, určitě si sám něco přečíst. Vědět o tom, vědět, jak to tělo použít, co dělat s takovouhle váhou, zvlášť to není jednoduchý. Pomalinku začít, rozhodně neběhat na pásu, strašný nárazy na kolena, kyčle, klouby. Pomalu všechno, technicky, pomalu přidávat, v klídečku, žádný stres. A možná i když už teda přijde do toho fitka, okoukávat od ostatních, co kdo dělá, ale asi nejlepší by bylo možná... Ne? Není to tak... Ne? Dobře. Jsem si myslel, že to je dobrá rada, no tak... Tak ne. Tak ne, nikam nekoukat teda, jo? Nikam nekoukat, ale věnovat sám sobě. Nicméně asi by bylo ale nejideálnější, aby si vzal toho certifikovaného profesionálního trenéra. Není špatný aspoň na začátek třeba zaplatit si 5 lekcí a říct tak, nauč mě cvičit, jak se používá to princip toho cíle. Co mám dělat, když chci jako úbytek na váze, když chci zhubnout, co mám dělat, když chci maličko nabrat, co mám dělat, když chci udržet svalovou hmotu, jak mám jíst, zeptat se, vědět.